Takovým, nebude to přímá otázka, bojovali jste, bylo to vidět, ale na konci dne se počítají ty body a vy zase nemáte 10. porážka v řadě. To Evergreen, jako, myslím, že bych se opakoval furt doklad, ty zápasy jsou na jedno brdel, komentáře jsou furt stejný, je to zvláštní, no, že jsme jakoby opticky v zápase, ale de facto nejsme. Když bychom prohráli třeba 8-0, tak prostě jdeme dál, jako to se stane, ale tohle je úplně ubíjející. No, tady, když chodíte furt dokola na rande s Volkou a všechno super a to finále tam není, to je úplně stejný, furt dokola. Jak ovlivnilo zápas, že se začalo pozdějit? Jak jste to je pár minut vůbec, jako, to je úplně jedno. Frodla říkal ve Vare, že si dáte den volná, tak je tohle to jako cesta třeba úplně vypustit ten hokej z hlavy a netrápit se tady s tím rande s holkou, jak si říkám. Cesta. Mezi pátkem a nedělejí asi těžko, ale... Jako, my tu cestu právě musíme najít, jako my stojíme totálně v bahně pokrk a my tu cestu nějakou musíme najít nikde. Musíme například někde chytnout rukou, jsme se z toho bahna vytáhli a pak tu cestu najít, takže my rozhodně musíme udělat nějaký první krok, tak aby jsme se z těch sraček dostali. Je to přece jenom něco, Radko, na to vy nejste zvyklý, že vy, když jste to zažil dost, tak jako prostě jak to vy sám se to jako evidentně jako fakt jako, to, jako není to příjemná záležitost. Tak jako dlouho jsem to nezažil, no, to o tom žádná, ale o to víc, že jsem odsaď, pocházím odsaď, jsem Kladeňák, jako záleží mi na tom klubu, záleží mi na tom jak to vypadá, na tom, jak se prezentujeme, na to, jak uděláme reklamu v tom městu, dětem, všechno, to je to, co mě ubíjí. Já nejsem ten, který posledně odsaď odejde a jde urům dál, ať se hraje jakoliv. Já jsem Kladeňák, chtěl mi duší a o to víc mě to už ubírá i v reálném životě, protože mě to fakt jako, fakt mě a mám to v hlavě, protože jsem za to z velké části zodpovědný, jsem jeden z těch první a beru to tak. A určitě si přeju nám Kladnu jako organizaci, jako městu, přeju určitě něco víc, nějaký lepší zítřky, aby byla se radost na ten zimák pro všechny.